Zdar. Konečně vidíte, jak vypadá Tomáš. Dobrý den. No, Evils bylo. Co jsem koukal, tyjo, nebo co jsem četl třeba Pavla Vacka na Extrefitu, tak člověče říkal, že jako nejpovedenější, a co jsem jako četl takhle i lidi, tak jako byli na to velký ty, no. Velký ovace. Pamatuješ třeba v profi takovou úroveň, jako že by se sešlo tolik dobrých závodníků, Jako na to Evils už, myslíš, nebo? no to už hodně dlouho nebylo. Podle mě jakoby asi historicky jako dobrá účast, jak amatéři, tak profíci. Jména dobrý, že jo? Bylo tam hodně borců v tom Openu. Jako podle mě hodně dobrý, jako vydařený. Co jsem četl, tak jako fakt to lidi hodně chválili, no. Diva, nejezdil jsem třeba rodem závodit. Jo, byl tady, no. Nebo jednou vím, že tady Byl byl. tady, určitě. Jo, ale za mě. Dennis James tady byl, Roden, myslím si, že Dexter tady byl jednou, možná. Kay Green, myslím, že. No, ale jako dobrý, jako byl jsem překvapený. Takže co, koukneme teda i na ty amatéry. To se přiznám, že jsem vůbec nesledoval, ani nevím, jak to dopadlo. No, asi bych to koukl, protože tam jako byly zajímavý jako kousci, no. Já Tak vím, že asi, tam tak byl. vezmeme první, možná bych vzal Jo. ty amatéry, ty budou takový víc okrajovější. Tak tentokrát vezmeme ty fotky z Roni.cz. Počkat. Já si tě zesílím ještě. Pak mi zase řekni, jestli to vidíš. V Vidíš, jo? pohodě, jsme tam. Okay. Počkej, jo, já jsem chtěl ty amatéry. No, tak můžeme tady, no. Vememe to, bikiny nás nezajímají. Opravdě tady tyhle ty, ta osmdesátka tam. Tady ten borec, ten Radim Paštěk, a ten mi jezdil na Evropu a jako hodně se zlepšil, no. Hele. Myslím si, že to asi nakrmil trošku, protože byl vlastně v IFBB, teď tady je v NPC, tak ten jako mě zaujal a tady pátý, jestli si pamatuješ, Norbert Zajac, byl to mistr. Jasný, sex trifitu. Jo. Po hodně dlouhý době umřel mu vlastně trenér minulý týden, nebo před 14 dnama ten Jankovič, ten ze Slovenska. Pátý místo, ale tady bych asi nějak se nad tím jako úplně nepozastavoval. Mě Hele, tady určitě. No, já jenom povídej. řeknu, víš, jak ho znám, toho Pasterka, Pastěka, teď se omlouvám, nevím, Paštěka, jak no. jsme. No. Hele, můj bratr tak byl na nějakým metalovým festivalu, Masters of Rock, a on tam byl právě ten týpek, Jako úplně. hraje, nebo. Ne, on tam byl prostě jako, on je jaksi metalista, víš co, Jo, tak tam takhle. jel prostě na festák, tak jsem tam s Aha. ním bavil, no, že brácha cvičí a to, tak od té doby ho znám prostě, Aha. že jako vím, kdo to je. Já bych tady chtěl najít fotky, ale já nevím, jestli budou tady. Nebo jsou vždycky jenom takhle. Jo, já totiž si chci rozkliknout. To bude tady. Foto, tam takhle, fotofinále, ty amatéry. Já bych totiž chtěl tady najít právě toho Radka. Ten mě zaujal. Ten byl teda tady toho, myslím, toho Radka Radekyzivát. To je takový ten hodně známý kuchař Jo, extrefiťácky. On furt vím. dává nějaký videa že vaří. No ale tak ten měl jako velice slušnou formu. Počkej, to je do devadesátky. Asi nejlepší, co jsem ho kdy viděl. Hrozně se mi líbily nohy. Tady to úplně není dobře vidět. Ale počkej, tady. Překvapilo mě, že porazil toho Brunslíka. Tady to jde celkem vidět, no. Jakože fakt byl vyšlehaný hodně, no. On trošku má drobnější vršek, ale fakt dobře připravený prostě, no. Ze zadu trošičku horší to je, ale ze předu se mi fakt líbil. Myslím z Hradce, ne? Z Myslím si, že Extrefitu. jo, člověče. A porazil právě tady toho Lukáše
Lukáše Brunclíka, je to tak, jo, ten byl čtvrtý, no. Jestli víš, on je taky takový, no ty jsi nebyl vlastně s náma na těch závodech. Je Viking. Což mě překvapilo, člověče. Protože to je takový ostřílený matador, ale on je asi už poskládaný, no, Lukáš, jakože, no. Musel bych si zase vidět vedle sebe, no. Jo, jasný, jo. Tyhle si dva znám, tak jakože mě to zaujalo. Ale já spíš se chci dostat. Jo, a ještě po dlouhý době vlastně se vrátil tady na pátém místě byl Josef Furín, znáš ho? To už je Masters. A to byl borec, který vyhrál ten mistr světa v klasické kulturistice i vítěz Arnold Classic v klasické kulturistice moje kategorie. Ano, to jméno mi Snad něco v třech říkalo. letech tyho se vrátil, no. Aha. A on už je jako starý v úvozovkách oproti tady těm mladým klukům, no. Jakože to, ale mě tady zaujal ve 102. Vojtěch Trnka. Znáš, ne? Jasný, jasný. 102, já to tam dám. Tady, no. Jako brutální, prostě brutální objemy teda, no. To jako fakt dobrý, no. Byl se mnou na mistrovství Evropy 2016 v juniorech, skončil tuším, že třetí v 75. a v mužích pak skončil taky třetí. Jediný teda co, tak určitě si všimne, že tam je gynekomastie, no. A pas se mu rozšířil trochu. Trošičku ten pás, no. On jakoby není úplně jako takový ten top, jako líbivý, jakože uzunký pás, široký ramena a to, ale prostě tahle ta poza, ty nohy, jako jo. Ty lejtka, podívej se, kde ty lejtka začínají, jako jo. Jo. Má úplně extrémní ty lejtka. A jako stehna, to je jako extrémní dominanta jeho, no. Škoda těch prsou, no. Zajímalo by mě, jestli to nerozhodlo potom v té absoluci, že třeba kvůli tomu, jestli mu to nedali, nevím, nevím. A on teda má jakoby slabší záda, no. On je má tak jakoby, on to i ví, jo. On má vlastně takhle, to vidíš, jak má dlouhý ten trup, jo, jak je má jakoby vysoko upnutý. A tady to bude vidět třeba ze zadu, jestli to tam bude nějaká fotka. Není moc. Jakože určitě ty záda zlepšil, jo. On vždycky s tím bojoval, že on byl jakoby v uvozovkách hrozně rovnej. Tak jakoby toho masa tam je strašně moc, jo. Na těch středech těch zád a spodky z přimovače, on má fakt jako brutální, no, ale prostě chybí mu ta šířka, no. Jak to tam pozoval s tím vákuem, tak to docela jako zúžil ten pas, Jo, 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 ty, jo, jo, záda a toto, no. jako si myslím, že je dobrý směr. Počkej, tam Jinak byl já se teda, on byl musím, první. já se ti musím mluvit, kámo, já jsem zase nachrmlaný, takže Já to ať lidem slyším, se člověče. omlouvám, budu trošku do toho občas To je jedno. éknu, budu se snažit co nejméně, tak se Já to omlouvám. slyším. A Antonín Téma, to je, ten skončil třetí, ten přestoupil z Elite Pro. On vyhrál Hele. teďka Grand Prix Pepa Opava, registruješ ho, znáš ho? Jo, ale ne podle závodu, ale někde na YouTube to na mě vyskočilo, tak Jo, jsem koukal na on nějaký video. natáčí, no. To je tenhle ten vlastně. Tak jako on chodí stabilně strašně dobře připravený, no. To A se chtěl přestoupil říct, právě Kuma. z toho Elite Pro do NPC, no. Tyva, ten Vojta tam asi neměl konkurenci úplně, Ne, no, když se takhle na on to byl díváš. jakoby hmotou, byl fakt jako úplně extrémně napřed, no. Mě by zajímalo strašně, kdyby on získal tu absolutku, jak by vypadal v porovnání s těma profíkama, no. To by mě strašně jakoby zajímalo, no. Protože toho masa tam Sebe. je, jo, Ti oproti tomu profíci, že? Antonínovi třeba, nebo i proti tomuhle, tak jde vidět, že prostě já nedokážu říct, kolik měl Antonín a kolik Vojta nebo to, jako váhově, ale prostě ten Vojta vypadá, jak kdyby měl o 10 kilo víc, prostě, no. Hele, určitě by to bylo zajímavé ho tam vidět. No. Oni ty profíci, víš jak, no, nemají už žádnou nějakou úplně větší slabinu, no, jako viditelnou většinou. Ale tak, že jo, bylo by to zajímavé. To už se nedozvíme, třeba někdy v budoucnu. No hele, on má, myslím, že příští týden tak jede do Rakouska. Vojta. Chce zase jako zkusit boj o profi, no, OK. tak uvidíme, no. A tady se dostáváme asi
Na tu jako nejzajímavější kategorii, nebo... Kámo, říkám ti, mám kámoše, který vůbec kulturistiku nestudují nic. Normálně mi ho poslali, toho Černocha. Že to na ně vyskočilo na Instagramu nebo na Facebooku, pro jestli to je Photoshop nebo jestli to je jako reálný ten člověk. Ale mě Říkám, to to je ten prostě. den mi to posílalo snad 10 lidí, jako jo, a i Jo, jako jo. lidi, co cvičí, a říkám, jo, já ho znám, já prostě už ho registruju třeba od roku 2017, on závodil v Elite Pro, porazil ho Vojta Korytenský, myslím, že i Honza Turek ho porazil, Kryžo na nějakým Arnoldovi nebo něco. Já ho jako registruju dlouho, no, ale teďka on ještě nikdy před 14 dnama, tuším, tak závodil v Elite Pro a teďka teda přestoupil do NPC. Ten Rubiel Mosquera, to je, tuším, že to je Kolumbiec nebo něco takového. Jo. A ten Ale teda... však on vypadá, jak jsou takový ty bejci nasteroidovaný, vole, na to maso prostě, jaký ty Jo, krvní jo. bejci. No Kámo, tak já ale já to nechám nechápu. na tobě. Začni, jak bys ho jakoby Jak bych to hodnotil, nebo já... řekni mi něco k ním. Hele, no, mně se to prostě nelíbí, jako. To je tak, jako, nelidsky, neproporčně poskládaný člověk, jako nesmyslně úplně. Kámo, ty nohy podle mě v profi nemá nikdo takový nohy, vole, takový kejty, fakt. To jako nejbych to řekl. Ten tajčun z boku prostě, jo. Jako ten nepoměr k tomu tělu, že jsou Ale fakt tahle až... pouza třeba mu jako strašně dobře vyně. Jo. Já nevím, ochu, co bych na to řekl. Prostě to je jakoby wow efekt, to je něco jak Rolly Winkler, když tenkrát chodil, takovej Taková hříčka Evršek přírody třeba. prostě. Jo, že čumíš na to a nechápeš to. Ale jako, že by se mně to líbilo, to ne, jako, to se mi nelíbí, ale jinak je to samozřejmě hukot, jako, že kámo někdo nabere takovýhle množství svalů na sobě, že to někomu takhle naroste, ty vole, no, nechápu to prostě, no. Co ty, co ty bys na to řekl? Hele, já tím, že ho jakoby registruju už díl, tak mě to až tak jako úplně jako nevyrazilo dech nebo to, ale já nevím jakoby jak to říct, prostě tak to je jasný, že to není líbivý kulturista, že jo, tady nějakou pupeční kýlu má, nejsou tam detaily, prostě ty, který jakoby my máme rádi, že jo, ale Jasně. jak to říkáš, má to prostě ten wow efekt a já nevím, asi jakoby možná to do té profi ligy patří i takovýhle jakoby zvířata. Jo. Už se, nevím, jestli se o tom, nebo ne, jestli se můžeme bavit o tom, že bude se umisťovat na předních příčkách. To si myslím, že by nemělo, jo. Ale věřím tomu, že jako to přitáhne spoustu lidí, ale záleží taky, jaký teďka budou mít na to jakoby názor, no. Řeknou si, ty úplný paskřivec prostě. Ale jedno jméno mě napadá, kdo měl takový podobný jako No. vzhled nebo ten wow efekt, Markus Ruhl. Jako Markus jinak, ale Rühl, ale Markus měl víc Ruhl, detailů, že jo? Třeba na té jo, noci ale šampionů a tak. jo, ale na Markuse, když se podíval, tak to bylo tak Taky zvíře. odborný, jo, až ses na to prostě chtěl podívat, jak to Jo. vypadá, víš co. A tenhle ten týpek je to stejný, a jako co Ale si budeme v těch... já to řeknu tak, že taky rád se na to podívám, protože kde uvidíš takovýhle ruce, takovýhle jakoby proporce, nebo ten krk, jo, on prostě ten týpek, to když se podíváš tady ze zadu, ten nemá krk prostě, on má rovnou Jo, trapez, on má prostě posazenou hlavu na trapezu. no. Takže myslím si, že to jako osvěží tu profiligu, ale prostě s estetikou a toto nemá nic společného. Záleží, kdyby fakt přišel třeba jako hodně dobře připravený. Samozřejmě ty disproporce vršek versus nohy by tam furt byly, ale jak by to vypadalo, kdyby fakt byl jako stažený, kdyby měl třeba nejvíc o 6, o 7 kilo míň a fakt jako Tak. no. Jo, na to bych se třeba já bejt na jeho místě zaměřil, no ne, ale to já mu radit nechci ani nebudu, ale jako pardon, zajímal by mě, kdyby byl fakt lehčí a vysekanější, víc detailů, jaký by to mělo vzhled potom. Tady je druhý, to byl ten Honza Janíček. Ten tuším přestoupil taky z NPC. Myslím si, že Santoka strašně brečí, protože z toho Elite Pro odešlo takových lidí letos. Libor Voborník, jo, tady Honza. Fakt jako spousty lidí, protože si stěžují, že tam nejsou závody. No. A když jsou, tak někde tamhle v Brazílii přijede tam čtyři kluci a prostě si nezazávodí. No. Takže spoustu Yes. lidí, opravdu spousty uteklo do toho NPC. Takže si myslím, že by se Rafael měl zamyslet, no.
Tak to Honza každopádně. skončil druhý, no. Jako podle mě udělal obrovský progres, ale prostě nemůžu si pomoct, furt tam vidím jakoby lehkou disproporci vršek versus nohy, no. Nohy mi přijdou štíhlejší. Jo. Obrovský Já teď. ruce, ten hrudník, jakoby ten vršek, ale a občas teda jsem viděl v některých pózách, že jako tam břicho jakoby ujíždělo, no. Ale Jo, asi... už jsem ho registroval dřív, minulý rok, a to břicho mi připadá, že, no, že má prostě nafouky, ale víš co, no, pak se podíváš na toho prvního, ty vole, to fakt to nejde Jo. vůbec srovnat, jako jo. Jasný, To no. měli těžký jako borci. A třetí tuším byl David Mes... Jak se to čte? David... Ne, hop. Jo, třetí. David Mesiar, no. Taky znám ho jako od vidění. Ten teda udělal taky progres jak prase. Já si pamatuju se snad ještě jako juniora, ten nabral strašného masa. Myslím si, že snad 2 roky nikdy nebyl a teďka teda vylezl po dlouhý době. A teda jsem čuměl jako kolik, že šel úplně tu těžkou a no fakt jako nabral strašného masa, no. Jsem zvědavý. Ty Kutný hoře tenkrát jsme ho potkali, to si Jo, tuším, že pamatuju. jo, no. No jako překvapilo mě to. Fakt mě to překvapilo, kolik jakoby dobrých borců v tom NPC, v té amatérské úrovni se tam sešlo, no. Tady ještě vlastně Čech Dominik Trkán, ten připravuje právě tuším Vojtu Trnku a ještě někoho, no, ten skončil pátý. To stejně musí být na hovno, ty vole, chystat lidi a ještě chystat sebe, ty No, vole, jak si to to je takový, jo, nevím. vymýšlet někomu dietu a to psát mu kardio, jak má dělat, a to nevím. Co Prostě tady náročí. mě zaujalo, tak si všimni, že v té 102 Libor Voborník, mistr světa, sice v Masters, ale mistr světa absolutní skončil až sedmý, člověče. Tak to jakoby značí o tom, jaká to byla, ani tady, člověče, tady by mohl být někde. Není, to bude to první. No, takže tam byla obrovská úroveň, no. Jinak ten Libor Voborník, jenom tam na něj klik. Jo, tady teda je ta absolutka, no. Kde teda vyhrál ten Mosquera, nebo jak, jestli to říkám dobře. To jako Podle asi mě, jo. já nevím, já si trošičku totiž myslím, že tam uškodilo trochu ta gynekomastie tomu Vojtovi a možná i to, jako že prostě si řekli, no, on přestoupil z Elite Pro, my prostě ho fakt chcem přetáhnout do té profi NPC a to, jako, aby Jo. ho tam měli, jako, jo. Ne, kámo, to jako Samozřejmě, při jakoby vší... ta hmota tam je prostě No, větší, no, no. to jako Při to, vší úctě ke všem, tak víš co, jo, to se koukneš a řekneš, jo. ten může do profi. Jako Vojta byl určitě líp připravený, jo, to jako, to bez debat, no, ale prostě samozřejmě ta hmota, je to strašně sporný, já jako bych to nechtěl bych to rozhodovat. Vole, on má nohu prostě jak oni dva dohromady, jako jo, to. No, to bude jak voní tělo, ty vole, jo, to je fakt Vy se, brutální. jo, to prostě to je opravdu jako hříčka přírody, no. Ale vidí, že prostě hlavně třeba ten vršek je fakt jakoby měkký, no. Jo. No. Ale je to jako šílený, Jak no. říkám, jako uvidí se, jak on to teďka chytí, no, jestli prostě, ale mně přijde, že málo který Černoch umí udělat fakt takovou tu tvrdost a ty To je pruty a ono. tady to, teď z hlavy mi nenapadne nikdo, kdo tam je, jako, protože i tomu Daudovi to vyčítali, že nebyl úplně tak tvrdý, tak jako stažený brutálně. Takový fakt jako ten top Černoch, tak prostě byl Coleman, že jo? No asi jo, jako Coleman a Phil Heath, ale Phil Heath byl mixovaný, že jo, to No, byl Flex Wheeler, asi, třeba když zaběhneme dál, no. jako ještě, jo. Dexter Jackson. Ten Jo. byl napruhovaný, ty vole, to si Ale nepamatuju. zase byl jakoby menší hmotnost, jako jo, měl. No menší, jo, že se mu to dělalo líp. No tak to je ta absolutka, no, takže vyhrál to a tady ještě tak jenom to. Libor Voborník, ten teda vyhrál Masters, no, jako byl taky špičkový, jako jo, to je forma prostě, jako na Mastera, ty vole, to je. Tě vole, to je dobrý dědek v úzovkách, Ježíš, to viď? jsem přeskočil, kam jsem nechtěl. To Jo, nepodnotit, dobrý. to tam ne. Já, co jsem se díval normálně, tak si myslím, že by vyhrál absolutku mistra světa i v chlapech, jo, on vyhrál vlastně v Masters, myslím si, že by jenom s přehledem vyhráli chlapi, jako. Jako na ten věk
a jaký on měl nějaký zdravotní problémy, on měl tuším Crohnovu nemoc nebo ze střevama něco takového, teď nevím přesně, tak fakt jako špičkovej, no. Já Tak to je, učím, hele. no. Já vždycky, když budu se chtít vysmrkat, tak já vypnu ten mikrofon, aby to lidem netrhalo uši, vole. Ale tak to není zas tak hrozný. Ne, já se fakt omlouvám, ty vole, já jsem furt prostě na hromádce, to je Dobrý. neuvěřitelný. Hele, ještě koukneme na toho člověče, tam byl ten, ne? Klasik fyzik, jak se jmenuje? V amatérech. No. Angel. Jo, pravda. Ale kde on byl, člověče? To on by byl vysoký. Ne, on nebyl vůbec ve finále. Nebyl ve Se finále. nedostal, on se nedostal do finále. Takže já musím se vrátit zpátky. Do semifinále, jo, jo, jo. A? Tak počkej, foto semifinále. To by mě zajímalo, protože já jsem vlastně vůbec na něj nekoukal. Já jsem se na to podíval, hele. Já Jo. tomu řeknu, jakoby. Já jsem, jako postřehl jsem, nebo někdo mi to říkal, že tam bude, nebo byl. Ale viděl jsem jenom nějakou jednu fotku, ale to mě zajímá docela, jak vypadal. Počkej, A počkej. již jsem viděl Takže on nějaký bude nejvyšší, vyjádření. viď? Asi. Jo, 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 jo. Klasik fyzik, počkej, klasik fyzik. Nad 178, jo. Počkej, jo, vlastně, dítě, já jsem na to Tady, koukal. tady je, tady je, tady Já je, jsem tady to je. řešil vlastně s tím, s Václavem. No. Hele, no povídej, povídej. No, hele, můj názor je, že on je celkově na sport, kulturistika je vysoký. Prostě ty Bude mít svaly dva jsou metry, tak, víte, tak. no, on má, ty svaly jsou prostě tak dlouhý, že akor ještě si vybral kategorii, kde podle mě je hezčí, když seš kulatější, jako nižší trošku. A jako vršek bych třeba řekl, že celkem slušný, jako dobrý, i ze předu, i ze zadu, i forma, všechno, ale mu chyběly prostě stehna, hamstringy, no, a prdel. Tak, přesně tak. Počkej, já to dám. Tady On neměl vlastně vůbec máme. ten X tvar, jakoby, no. No, přesně on má jako ramena, no, břicho celkem. Jak říkáš, no, vršek, ale prostě tím, jak on je strašně jakoby moc vysoký. Já nevím. Podle mě vůbec jakoby do té kategorie nepatří. Jako, jak říkáš, udělal formu, já to tam dám ještě, kde tam je sám. Udělal formu, to jako jo, ale já nevím. Čekaj, kde je? Tady no. Ty stehna prostě podle mě víc hmoty by to potřebovalo samozřejmě. My jsme kritici na kerky, že jo, no tak pokerovaný, no to prostě Ale tam nemá být. on má celý pravý stehno No. pokérovaný. A oni mu to zakryli, jsem viděl, nějakou barvou nebo něčím. A prostě já nevím, no, jako ze zadu bych řekl, že to je hodně špatný, jako takhle, zadek, hamstringy a to, že to je špatný. Ten vršek bych řekl, že je takový obstojný, no, ale prostě ty tvary a to, nevím, za mě se to tam jako nehodí, no. Hele, já jako když to řeknu to, tak formu dobrou, jako samozřejmě prdel a hamstringy, já nevím, jestli to nezatínal, nebo jestli se mu to nepodařilo stáhnout, to prostě objektivně bylo slabší, ale prostě je podle mě strašně vysoký tady na ten sport, Jo, víš to sám, jako jo. když seš prostě vysoký a ještě máš dlouhý svaly, to je úplně nejhorší, co, a třeba úzkou kostru, to on ještě nemá, ale ještě mít úzkou, tak to je úplně nejhorší, co může být jako kombinace, za mě. Podle mě by se měl věnovat jako no nějakým tom trojboji, nebo to tam jsem viděl, že měl nějaký výsledky, že je silný jak prase. Jo, Myslím jo. si, že to není na to úplně, no. Ale on zase mlel v tom videu, že si to chtěl jenom zkusit, odškrtnout si, Jo. že udělá formu jedna Jo. příprava a víc ho to nezajímá. Takže Jo, si myslím, jo. že takhle si může odškrtnout, splnil jako neudělal si ostudu, formu má, Jo, takže to jo, to určitě. jo, ale když prostě to budeme hodnotit jako my dva, že fanoušci kulturistiky, tak ty nedostatky bys tam našel, že jo, prostě Jo, jako jo. objektivně. Určitě. No Proto tak. já furt říkám, ono jako v té kulturistice nestačí jenom dřít, Ne. Když to to z tam tebe prostě neudělá. nemáš poskládaný a to Tak, tak. tak to nikdy neuděláš prostě, Ne, to ne, ne. bohužel, o tom ten sport je. No tak to je asi z těch amatérů vše, viď? Jo. Mě tam jako nenapadá už nic. No hele, ten Černoch, to fakt je úplně z jiný planety, to je předimenzovaný prostě, to jako mezi amatérama, vole, to je,
A hlavně je prdel, jak ti to posílají lidi, kteří ani vůbec se o to nezajímají a všude to vyskakovalo, že jestli to je reálný, ne? Nebo Jo, jestli to je jo. nějak přes AI vygenerovaný, říkám, to je reálný, no. Já chci vidět, kolikrát je 11. skončil. Z nějakých třeba 7, 8, 19, 20, 21, 22, půlce, no. Jich tam bylo teda hodně, asi koukám, no. Jo, OK, tak jo, tak máme si ty amatéry a dáme profíky. Na profíky. A to Ale je... mně se ten Kryžánek líbil, kámo. Já te, jak jsem řekl v tom posledním videu o té Olympii, že ten wow efekt neměl pro Tak tady mě. ho měl. Tyhle, ale nepřipadalo ti tam lepší světlo? Mně Nevím, připadá, jestli že zase Evils. světlo pozadí, ale prostě co první mě bouchlo do očí, takže prostě byl plnější, měl plnější stehna. Měl větší nohy prostě. Já nevím, třeba to jsou úplně nějaký tady kecám bludy nebo to, ale mně prostě přišlo jakoby v úvozovkách, že měl hubenější stehna na té Olympii. No mě taky, mě Si taky. fakt třeba světlama nějakýma moc ostrýma nebo blbě natočenýma nebo tady třeba lepší barvu dál nebo pozadí, já nevím, ale prostě mně přišlo, že tady měl, mně se tady líbil víc jako celek, já si nemůžu pomoct. Hele, já musím říct prostě to, že to, na tom Evels mě fakt připadají ty světla nejlepší a to pozadí, Nejlepší. že ty závodníci tam tak nějak úplně vyniknou jinak Jo, než na každý. jo, jo. Kámo, vem si, jaká je to ostuda pro tu Olympii. Mně se na Olympii No fakt nelíbilo to to je. pozadí ani, a přitom je to největší soutěž. To jo. A ještě, co mě bouchlo do ksichtu, takže fakt z porovnání s tím Samsonem, tak nebyl menší ten Michal, tyhle. Když viděl Nebyl, videa, nebyl, tak nebyl. nestrácel se vedle něj vůbec, jako. Proto asi jako beru, když někdo řekne, fakt v té Americe řeknou, když udělá tu prdel, ty hamstringy a formu a naplní to dobře, tak ona si má na tu top pětku, jako fakt tam stát mezi nimi, asi jako fakt, jo. Hele, řekni mi to, na tohle, co říkáš. No. No, nezávodil ten Pavel v tom Classic Physique taky? Myslím si, že jo. V loni ještě nebo tak nějak? Já si Myslím myslím, si, že že jo. A on vlastně, já jsem úplně byl, jakoby, úplně jsem na to čuměl, říkám, cože on je, on jde do Openu, jo. On je teda kámo, taky ale on je vysoký, jak strašně, prase, on má 2 metry snad. on je strašně těžký, On Jochu. má Já snad tak, 140 kilo. no, on je strašně, to je podle mě strašně obrovský člověk, jako na reál. Je. Jako, nechcu nějak soudit nebo tak, ale ty víš co, je prostě hrozně vysoký na to, no, to je. Ale on podle mě, aby jakoby vypadal jakoby objemově stejný s těma Si nevím borcema, představit. tak on by musel mít, vole, kolik, vole, 160 kilo na soutěži. Ale má jako špičkovou formu, ale Jo, neumím si to on představit jakoby jako. vždycky dobře připraví a to. On podle mě totiž, on má tu smůlu, že on je takový jako do Classic Physique, prostě on není takový ten hezký, jakoby úplně, jo. On prostě se dokáže připravit jako fakt špičkově. Jo, vidíš, hemi, zadek, prostě záda, ale prostě já nevím, ano, a do Openu prostě je to malý, že jo. Tak jakoby, když chceš se věnovat tomu sportu, kam se máš zařadit, tak podle mě v Openu to je nabrat 20 kilo. Já nevím, já nevím. Ty vole, to úplně vidíš, jak překlikneš na toho Pavla Červinku, ne? To je, jak kdybys to o 2 metry zkrátil, vole, No, úplně toho no, člověka, že? no. Tak počkej, Jo, tak no to si. já to dám do, to jsem přeskočil jenom na toho Pavla, ten byl teda takhle mimo, tak dáme toho Červinku a pak to vezmeme třeba, no, od desítky asi. Jasný, jo, od Pavla. Tak dáme toho Červinku, počkej, kde je, tady. No, jako podle mě měl srovnatelnou formu jako v Rumunsku. Hrozně, je to škoda, tyjo, tady je stáza, no, prostě, ale jakoby, on jako není jako úplně špatný, prostě. Nevím, jakoby, nemyslím si, že jakoby skončil na tom 16. děleným místě, ty nevím, no. Ty Myslím si, vole, že mohl skončit líp, jako, no. tady je zase prdel, že tady se mi zase líbil víc Beran, ty vole, než ten Červinka. A přitom v tom No, Rumunsku, určitě. kde se to Pavlovi nepovedlo, tak Určitě. se mi zase líbil víc Pavel Červinka. Tak tam dáme toho Pavla Berana.
Hele, jako asi k Červinkovi nevím, co bych řekl, jako formu, jak říkáš, podobný jak v Rumunsku a on asi si to musí prostě vyšlapat v tom profi, no, ještě pomalu přibírat a to, jako to mladý týpek, no, tak asi, víš jak. No Pavel, za mě, jak jsme si psali, o 40-50% lepší forma oproti Tak to by Rumunsku. zajímalo, Jo? zajímalo To čí. vidíš prostě na těch hemech, na tom zadku, i tady to bylo vidět na těch stehnech, jo? To prostě to je suchý, jakoby ta forma je suchá. Jo? Na tom vršku ještě si myslím, že na těch prsou a to ještě jako by asi to chtělo, ale podle mě opravdu ta forma je lepší. No. Než v To tom Rumunsku. prostě určitě, jo, no jasně, určitě, určitě. Jo. Já přemýšlím, co bych Pavlovi řekl, jako se musí ty záda nějak dotáhnout, no, No, tak časem. to jsme řešili, to je jasný, že v Rumunsku jsme mu zhejtili záda prostě a to tak to je jasný, že je neudělal jako za ten týden nebo to. To neudělal ani za rok třeba, ale že on psal vlastně na Instagramu, že se tam něco, že udělal chybu. On to nespecifikoval, ale že udělal obrovskou chybu, já jsem mu psal i a že se mu to povedlo, ta forma, to a on, že jo, že prostě, že udělal chybu. Nevím, co, nějaký asi odvodnění nebo nadcukrování, já nevím, ale prostě ta forma je lepší. Takže minule jsme ho úplně mu dali bídu a úplně jsme ho zatratili a teď. Mně se asi Pavel fakt líbí. Tady v tom Mass Muscularu líbí se mi biceps, teda hrudník z boku, sorry. Líbí se mi triceps z boku, když dělá. No a potom a i vlastně to břicho stehna, tak vypadá super. A Jo, líbí se mi prostě hamstringy, prdel, to je všechno jo, v jo, jo. pohodě. Jo, má to tu jednu Škoda tu, prostě tak těch zát, no. škoda, jo. Jak on by měl asi dobrý potenciál, takhle jako no, kdyby se mu to podařilo, ale děj, no, je mu tady 30, tak 10 let může ještě závodit, tak třeba jednou to tam dotáhne, no. No. Viděl jsem, že tam měl toho George, no, Faraha, tak jestli prostě tam si něco vykouzlil, v tom Rumunsku asi zřejmě byl sám, tak nevím, zajímalo by mě to, co tam udělal za chybu, no. Nějak jsme si psali, teď letěl do Japonska, jsem se díval, tam teda to bude taky nabitý jak prase, přislíbil, že bychom mohli něco natočit, no, tak jsem zvědavej. Tak se to když tak dozvíme, že jo, že ti třeba řekne. Třeba řekne, nebo třeba Jo. ne, to je jedno, no. Tyjo, devítka, já vůbec nevím, kdo to je, člověče. Hamed Yuma, jo. Vůbec nevím, kdo je, ty vole. Já nevím vůbec, jakoby, kde ho mám hledat, toho borce. Ne, to není. Víš, kdo to je? Já fakt nevím. Vůbec mi to nic neříká. Jo, Jak? Ještě jednou to jméno? Není to ten asi ho Číňan, ani Pavle? možná nenajdu, člověče. Počkej, kde to bylo? No, počkej. Tady. Máme tu, no. Ale asi, já bych normálně asi tyhle ty dva úplně jako přeskočil. Dal Okay. bych to potom, tam už fotky jsou, Roman Fritz, tady ten Ian, Turek, Aša a to. Tak by dal, Pavla jsme měli, druhého Pavla taky, třetího Pavla, tam byly tři Pavlové, ty vole. Ty vole. A tak dáme toho sedmého Romana Fritze, jak Jo. vypadal. Já si myslím, že člověče, že už trošku jako mi přijde, že mu odešla ta, nebo když tady to vypadá, já nevím, no, mi přišlo, že na těch prvních soutěžích, co byl, tak byl takový jako šťavnatější. Ty nohy jako mi přijdou, že furt jakoby drží ten objem i to, ale ten vršek mi přijde takový zvadlejší už. Ty vole, ten závodil ale hodně letos. Tyhle, ten má podle mě Ten normálně už. letos třeba 7-8 soutěží. Já si myslím, že už ho máme tak ve čtvrtém videu. Hele, a toto točíme fakt jednou za měsíc, takže jako klobouček, no, A dobrý letí teďka i performance. do toho Japonska, jsem se díval na startovku. Takže to, jako to je výdrž jak prase, no. Jinak asi jako k němu úplně nic není co říct, no. Prostě jako je obdivuhodný, že toliká ta soutěž. On byl na Olympii nebo nebyl? Nebyl. Nebyl, nebyl. Myslím, že nebyl. Nebyl asi, no. Ne, nebyl, vlastně jenom se nekvalifikovali. Ne. On myslím nic nevyhrál, žádnou soutěž Byl potom. druhý někde, myslím, tuším, No, no, no. no. No, tak jako on toho fakt objel raketu, no. Tak jako na to, že toho bylo fakt tolik, tak. Kolik je mu teda Luke roku? On je mu jak tobě? Plus Ale on minus? bude jak já, 35, 36, něco takového, no.
Podle mě pro něj je to jako fakt extrém, ty vole. Jako fakt to No. musí extrémně jako rvát, hnát, No. aby tam mohl být. Ale kdo mě fakt překvapil, tak byl tady ten Ian. Já jsem dělal typovačku na Ronnie, tak jsem to víceméně trefil. První, druhý jsem trefil, třetí, teda jsem tam dal Nathan de Asha, protože jsem nemyslel jsem si, že se tam kvalifikuje ten Mogiera, ten gigant. A tady toho Iana jsem měl, tuším, na pátým a Honzu na šestým. Nějak jsem to přeházel, ale teda ten mě jako mile překvapil, tady ten borec. Ale to je prostě takový člověk, na kterým nenajdeš chybu, jo? Ne, ne. Ale musí se ti líbit ta jeho postava, protože Jo. to je prostě skrček. A Skrče, přesně. musíš se na to tak podívat a říct, a mně se to líbí, No. rozumíš? To je těžko, jinak on nemá jako slabý místo žádný. On je jako On je špičkový. fakt pěkný, ale on nemá podle mě vůbec žádnou slabinu. Jo, on má fakt stehna, vršek, bicepsy, nemá žádný defekty, jo, hemi, zadek, fakt jako všechno, ale přesně jak říkáš, je to prostě malej borec. A když si pak vedle něj stoupne prostě třeba ten Samson nebo Michal, no tak prostě to bude vždycky vypadat hůř na tom malým. To Jasně. už omíláme taky asi po šestý, jako no. Je to tak. Ale je dobrý, je dobrý. Víš co, jeho už jakoby asi můžeš tím startovním polem fakt jako šoupat jenom tím, že bude se furt ukazovat na těch závodech, furt chodit, udělá si to jméno, si myslím já. A pak ty rozhodčí si musí říct, nám se to líbí natolik, že ho budeme dávat vejš a vejš, protože co on už víc může zlepšit, Ne. jakoby, jo? To teď to nemyslím nějak jako hodně kriticky, ale chápeš, co on, když naplácá víc masa, tak je to v prdeli, že jo, ta jeho postava, to bude kulička. To jo, On no. už je takhle jako víceméně On maximálně může přijít tady o kilo lehčí, nebo to ještě víc jo. staženější, ale stejně třeba úplně to nic neřeší potom, jakoby, no. Když si stoupne vedle toho velkého, no. Nebo vysokého teda. No. No, takže ten byl sedmý, byl. Ten byl, ne, Ty šestý. vole, a Honza mě opět překvapil teda. Jo, tak já jsem to měl takhle. Já jsem měl Honzu Turka jsem měl na šestým a toho Iana jsem Jana. měl na sedmým a Romana Frice jsem dal na pátý. Takže já jsem to trošku přeházel, no, jakoby v té typovačce. My jsme skončili u toho, viď? U toho Korejce. Jo. Takže vidíš, jo, obrazovku. Jo, pohoda. Takže Honza. Ježíš, proč to nejde? Ty vole. To Get way, to do prčíc. nejde, ty vole. Oho. To nejde, ty vole. Tak to asi klikni na tom NPC, jestli to tam máš někde. Počkej, já to dám ještě Pro takhle. push. Tyhle, těžko říct, co ten Honza Turek, jakoby, o co byl lepší než v tom Rumunsku, jako rozklíčoval z toho. Proč dali vejš tým polem startovním? Protože mě nepřišel lepší než Rumunsku, ani horší. Mě Ne. by přišel. Hele, nevím, nevím. Je. Jsem překlik. Mně to přijde stejný asi. Já vlastně úplně nevím, co bych k tomu Honzovi řekl. Jako myslím si, že pro ně jako pátý místo, že to je jako super výsledek. No. Klasika, prostě jeho dominantní jsou, že ho zády vždycky. Možná tady třeba v té póze, tady třeba to vidět nebylo, ale no taky celkem. Ale tady mi přijde, jakoby, že ty hamstringy, že jsou takový jako suší, jo, a zadek. Furt to není ono, jako takový to vypruhování toho zadku, ale myslím si, že ty hamstringy třeba jsou suší oproti tomu Rumunsku. Kam ocením ty normální plavky. To je fakt za Jo. mě. Jo, to se Určitě, nikdo no. nechce dívat na nějaký tygrovaný, vole, nebo Ne, něco ty vole, takového. to To je je... fakt růžový nebo Ne, takhle. ne, ne, ne. Za mě prostě tak černý, modrý nějaký a to je jako asi strop. Možná červený někomu sedí Jo, víc tmavě fyzicky. červený nějaký, no. Jo, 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 jo. přesně. No, jako pěkná barva, prostě forma Honzova standardní. Já nevím, co bych jako úplně víc...
I mně se líbí hrozně to pozadí a ty světla, ty, a jak ty Jo? fotky vypadají, to je z toho Evil fakt špičkový, jako to Fakt. musím. Fakt prostě dobrý to je. Jo? Nevím, jestli fotil, kdo to fotil, jestli Pepa Adl, nebo fakt nevím. Ale prostě líbí se mi, no. No, Ale takže... ještě k tomu Honzovi ten, jako ten vršek fakt zlepšuje, jako astronomickými kroky, takzvaně. Pak je jako, pak je ten vršek lepší a lepší rok od roku. Já tady dám bohu tady nějaký to. Jak to, že tady nejsou porovnávačky? Bude kde? Evils, aby jsme... Počkej. Evils... Tady. Já to je... To nechci. To by se hrozně sekalo, si myslím. Já bych chtěl... Ty vole, ten Masquerade je teda je, ty nohy má ještě větší jak ten Dauda, se děláš prdel. Já chci fotky s, Tam ty, bylo semifinále, hele, Lukáši, počkej, já už to. vím, jak to. Já si to dám tady. A tady nahoře by mělo být. Tady nahoře by mělo být semifinále foto. Finále foto dám, ne? Tam by mohly být. Počkej, to jsou, jo, jsou to, dobrý, jo. OK. Tady by mohly být porovnávačky nějaký. Ty vole. Co to má, ty vole, Pavel? Jo, on měl s tou českou vlajkou, no, Ty to taky. To vole, se... na to teď, to jsem si vůbec nevšiml. Jako to mi asi nevadí, ty vole, to je Ne, to jako... ne, jako to. Jako nevidíš to, ale... To jsem si vůbec nevšiml, ty vole. Počkej, já chci vidět nějakou. Ty vole, tak je to. Vypadá to. Nevím, nevím. Jako zase se odlišil, no, něčím, jako Počkej, já vůbec bych chtěl ne. vidět ze zadu nějakou. Tam, tady, ty vole. A jo, tak jako nápad dobrý. Jo, to toleruju, to toleruju. A ty jste, a takhle se zadu, když to vidím, jak to posunul, jako. Já bych chtěl vidět to. Jo, tady taky nejsou, ty vole. To jsou všechno solo. Já bych chtěl vidět, jo, tady. Jo, třeba toho Honzu. Jo, tady vidíš třeba, jakoby, že ten Pavel v té kostře prostě, bych řekl, jakoby, že má daleko větší jakoby prostor, jo, na takový jako to zlepšení, nebo... Ty vole, tady bych řekl dokonce trochu boky ramen, že? Pavlovi chybějí proti Honzovi. No, to jo, Tedy, viď? no. Jinak stehna, ty ve, když je takhle s Jo. No, nima, ty vole. schválně... Roman vedle toho i Jana, ty vole. Kámo, vrať tam schválně ty dva, zkuš to nějak porovnat, jakoby, co bys řekl, že má kdo, jakoby, oproti sobě. No, jako mně tady se líbí prostě Pavlovi daleko víc nohy. Jo? Já jsem zatížený na tak... Mně se přesně takovýhle nohy líbí. Ani takový, ani takový. Mně se líbí prostě dominantní tady ty vnitřky, jo? Což on je trošku jde vidět, že tady je jako ne úplně přímo k tomu fotografovi, ale prostě mně se líbí tohleto. Jo? Mně se nelíbí tady ta díra. Já prostě chci tady ty kulatý nohy, jo. Takže mně se líbí víc nohy. Samozřejmě Honza má plnější ty ramena, jo. Honza má asi jakoby drobnější ruce oproti Pavlovi. Lejtka Dívalo to. mají dost podobný. Je to takový jako... No, ten napravo to je úplně jako No to je karikatura. karikatura, jo. To prostě To to... se mi to To je nic. úplně to, je, když z Pána prstenu vytáhneš, jako Ty vole, tady, víš co by bylo hustý? Uříznout ty Pavlovy nohy, vyměnit ty a dát je na Honzovo tělo. A pak by to byl no, podle mě dobrý kluk já to taky, zkusím jako schválně pak jo. Pak někdy zkus. v nějakým programu. No tak tady je to, co jsme říkali, jo. Prostě ten týpek byl dobře připravený, ale podívej se, jak to vypadá. To je prostě jak záprdek. Jo. To je A Roman prostě jenom to není o... žádný jako štramák vysoký, jo. Ten je velký jak já, jo. To je 174 cm, jo. Víš co, ale ještě musím říct na tom Romanovi, že přijde, že on dělá všechno tak nějak proto, aby jako fakt se líbil těm rozhodčím výzdě. Vákuum. Jo. Víš, jako, že připadá mi, že nad tím přemýšlí prostě, jako. Ty vole, tak tady je ten Honza Oparník lepší, ten vršek. To by mě řekl. No. Tady zase teda, já jsem říkal, že Honza má
nebo menší ruce, ale tady teda to vypadá naopak jako zase, no. A Pavel tam hrozně schová ty ramena, že jo? Nepřijde, ten, vidíš, ten Honza fakt má koule takhle. No. Pavel, jak to tak je to hodně... zvláštní, člověk, je to zvláštní. Schválně se potom toho Pavla zeptej, proč to tak pozuje. Protože vidíš, oni všichni to dělají tak jako hodně... Víš, co tím chci říct, jako že ty ramena... Všetky víc to ukazují, ten Pavel to schová. Tady bych řekl, že je to takový jako... Tady Pavel, za mě. Stehna z boku. Řekl bych, že to je dost vyrovnaný. Asi se mi líbí víc, je možný, že taky to je osvětlením, ale líbí se mi víc asi barva Honzy. Ale jako takový vyrovnanější možná se mi líbí víc Pavel. Kulatější ramena, prst, nohy. Asi líp tady Pavel se mi líbí. Jo, mě taky, půjde hamstringům. No. Tady asi není o čem. Ty vole, ty nohy, kdybys to dal na toho Honzu, vole, tak je to fakt, víš? Prostě takováhle má být prdel kulturisty. Vysekaná, velká. Jo? To ten Honza bohužel prostě nemá. Jo? Hamstringy, myslím si, že oba dva tak na stejno. Samozřejmě velikostně má lepší Pavel, no ale na těch zádech tam je to jasný. Jako jo? Ramena, záda, tam jako excelentně Honza vyhrává. Ale tady třeba už to není podle mě tak jednoznačný. Tady třeba mě se snad normálně... Mě normálně třeba se tady snad líbí víc záda Pavla. Takový mně jako... se to líbí celek, x-ko. Celek, tak, celek, jo. Možná, když bych schoval nohy, tak by to bylo stejně, ale jako celek, tak to na mě působí lepším dojmem u Pavla třeba. Jednoznačně, x-ko prostě, tak. No. Pojď se na hemi toho i Jana, ty vole, to jsou provazy normálně. To vole, to nepochopíš. To je úplně, nevím proč, všichni ty Aziati mají takovej jakoby zvyk prostě dávat na sebe hromadu oleje. Podívej se, jak on je úplně přeolejovaný. Uh-huh. Oproti těm dvou. A to vidíš, na těch asijských hrách a to, všude prostě ty Aziati jsou hrozně naplácený olejem. Baky Araby taky mě připadá. A Araby taky, no. Takový zmaštěný, jo. Jo, že za mě by to sneslo daleko méně teda, no. Tady nejsou úplně oba dva dotažený, no. Honza už podle mě přechází na břicho stehna, Pavel taky není úplně, to je jako horší fotka. A já bych chtěl čistě břicho stehna. Tam nejsou dotažený. Jo, takový těžko říct. Dost podobný, tyve. Je prostě, je z nich jakoby nejlepší tady v té póze, jo, ten Korejec. Ale prostě ty vole záprdek, no. Ale ten je fakt jako dobrý, ty vole. Jenom prostě ty proporce, no, to jsou nožičky krátký. Ale to prostě se ti jakoby musí ta postava jeho líbit, nebo ne, nebo se ti nelíbí, no, ne? No. Tam není moc co vytknout. Jo, tady vidíš prostě, že fakt jako ten Pavel tam prostě ten potenciál má, jo. Jak my jsme ho hrozně minule... Zlátili, tak ty vole tady, když to vidíš potom v tom porovnání, když se mu ta forma podaří, tak prostě to tam je, jako. Víš co, jako, jak jsme říkali minule, my to hodnotíme fanouškovským pohledem a prostě to vždycky vidíš z fotek a vidíš to prostě fakticky, fakta jenom, no, řekneme no. Fakta. No to já to, co víš co, to víme oba, že jsme to nemysleli nějak urážlivě. Jo, to jasný. Víš jak, na takovou úroveň nikdy jako nedošáhneme, jo, ale... Jenom prostě řekneš fakta, no. Jak to vidíš. Tak počkej, tak to, já si to tady nechám, tohleto. A ještě tak... počkej, kde to mám? Jo, to mi nešlo tady. Takže my jsme probrali Honzu, tak teďka koukneme takhle samostatně na toho Ašu. Nathan Diasha, no, co k němu říct, kamaráde? Asi furt jako... Svýho času se mně líbil, že tak jako šel nahoru, jo, zlepšoval se. A co vyšel z toho krýmu nebo odkaď, tak nevím. Já nevím, no, prostě, když to jakoby teďka hodně jako... přeženu, tak jako, to fakt hodně přeženu, nenatchne, neurazí tady, jako za mě na Evils. No a to právě svýho času bych do něj v životě neřekl, že to no. Takový závodník bude. Jako. No, prostě... Jako jo, dobrý, svoje kvality, připravený standardně.
Já nevím, co bych vlastně jako k němu. Možná. Myslím si, že už je. No. Že už je to pro něj dlouhý, podle mě, ta sezóna si tak Jo, myslím. asi jo. Asi možná bych to zhrnul potom ještě, nebo třeba k němu řekneme v těch porovnávačkách taky ještě. Jo. Možná bych ani nerozebíral úplně detailně tady toho Rubiela, toho taky Kámo, koukal jako tom to je fakt šílený, vole, tohle, to fakt, že jo. porovnávačkách. No, jo, zhodnotíme ho, dáme Michala samostatně a Samsona pak v porovnání tady ty čtyři. Hele, prostě teď, když srovnám tady Mascuera, nebo jak se jmenuje, a Michala, tak ten Michal prostě má, nemá tak obrovský objemy, ty stehna, to všechno, ale ten Michal má už ty kulturistické kvality, co Tak. ten Mosquero prostě nemá. Ten Nemá. Mosquero je jenom nabitej bejk, obrovský, No. ale nemá ještě ty kulturistické ty kvality. Tak. Těžko říct, co by se stalo, kdyby je měl, jako No, detaily, tvrdost, pruhy. Je, víš jak, to pak by bylo asi, tyhle. no. Za mě hrozně se mi líbí ty plavky. Jo. Krásná prostě ta kaštanová barva. Prostě fakt takhle, mně se to hrozně, hrozně dobře se mi na to dívá. Fakt je dobrý. Jak jsem říkal, už bych se opakoval, líbil se mi víc než na Olympii. Suchý Měl zadek. jsi volnou sestavu? OK. Neviděl, čověče. Tak Tak to si pak musím pust potom. luxusní písničku, tam má Jo? od Nightwish, myslím, super Michal, jo? sestava. Michal. Jo, Jo. jo. Tak se kouknu, Perfektní. člověče. Přijde mi, že pozuje líp ty záda. Viděl jsem i video, tak bylo vidět úplně, jak se snaží to tam o něco líp to je zapozovaný, bych řekl. No a já Hele, říkám, já jsem nadšený. Já když jsem to viděl, jo. tak mně se prostě líbí tady. Piče, já si musím, fakt si musím nasypat popel na hlavu a že jsem řekl tady, že jako ten wow efekt tam není, nebo nebyl na té Olympii, tak tady byl zase Tady zpátky. byl. Já jsem Tady to taky se. jako říkal, myslím, že nám to tam i někdo psal, ale tady prostě mě vyloženě zase úplně nadchl tady, no. Fakt A dobrý. pak v té porovnávačce mě by zajímalo, v čem byl ten Samson lepší, jako no, Dáme ho protože já tam. jsem čuměl, že ten Michal vedle něj se nestrácel, jako oběma vůbec. Tak Ani Samson. formou, ani ničím, jako jo. Za mě si myslím, že tady měl ještě snad lepší zase formu než v Rumunsku. Určitě Hrozně lepší to. než na Olympii za mě. A víš co normálně, na co jsem přišel asi, a myslím si, že to psal i Pavel Vacek v Extra Fitu v nějakým tom zhrnutí, že prostě jemu normálně víš co uškodilo, že je tak černý. Nic jakoby rasistického, ale prostě on jak je černý, tak mi přišlo, že jakoby některé detaily těch svalů jakoby trochu zanikaly. Ale to je, víš co, o tom jako mluvím taky, ono. Na bílým, když ho natřeš barvou, tak to vynikne. No. A na hodně tmavým člověku, když ho natřeš barvou, tak je to podle mě ještě na škodu, vole. No. Mě by zajímalo, jako jestli on prostě, no asi, no určitě má na sobě olej, určitě má nějakou barvu, to je jako jasný. Ale zajímalo by mě, no jestli takhle třeba nej, Michal jde na 2-3 nástřiky, jestli jde i Samson, nebo si dá jenom jeden. To by mě jako fakt jako upřímně zajímalo, no. Musím se zeptat někoho, jestli jako neviděli, kolikrát třeba jde na ten nástřik, nebo to, no. Jo. Ale fakt je to, že prostě je to tak jakoby tmavý, že trošku se ty detaily schovávají, no. Ale já jsem fakt rád, že vedle něj ten Michal stál, protože úplně tak jednoznačně jsem to neviděl, člověče. Jako v některých pozách se mi Michal třeba líbil víc. Hele, tak jdem na to. Jo? Čum, vidíš, jako ten objem prostě jako No není to dobrý, tak nic jako, viď, Michal jako... není v poze, ale nohy má hlubší Michal, rozhodně. Já No to jo, cítím, to jo. jsou hlubší. Přijde mi tady trošičku Michal, že ztrácí v prsou, jako v hrudníku, v té plnosti. Ale Michal je tvrdší, kámo, Jo, tady. to jo, to určitě, no. A prostě třeba Samson už má na mě moc to břicho, jako takový to hluboký břicho, jo, ty kostky. Už jakoby to je takovej, jak to mýval ten Dexter, já jsem tomu říkal, že to je jak krunýř od Želvy Ninja prostě, jo. Taky trošku lehce diastáza. Vlastně, já jsem hrozný hnidopich, jakoby, jo. Tohle už je na mě moc a tohle je na mě málo.
A podle mě ten Michal ho nebude mít hluboký nikdy, on to prostě nemá. Asi ne, ale zase si myslím, že díky tomu třeba možná jakoby to udrží, že nebude mít pupek, jako. Aha. Nebo má zase dobrý tvar toho břicha, všimni si. On má lepší Jo, tvar toho to jo, to břicha, jo. než má ten Mně se líbí, jak takhle, jak Samsonova. se mu to zbíhá vlastně takhle do Jo. těch třísel, jakoby pěkný, jo. Tady jasně vidíš, tohle je kulturistika a tohle je Freak. Unreal Freak, prostě nevím, co, jo. Za mě prostě asi si nezasloužil být jako v té trojce. Nezasloužil. To je potom, prostě on nemá ten člověk ty kulturistické kvality, on Plně je stát, jo. jakoby, je neskutečný, nesmyslný, prostě obrovský, jo, nabraný, ale za mě ty kulturistické kvality nemá, co má Michal a co má ten Samson. Vole, ale ty Řekl nohy, jsi to dobře, no. No. to je můj názor, jo, ale ty Ne, to nohy, jsi řekl je, dobře, to jsi fakt řekl dobře. hele, a nepřipadalo ti, že měl Samson to, Gino, No tady taky lehce, teďka na to koukám, vy trošku jakoby. protože mě tam úplně to prasklo do Aha. ksichtu. Jo to, hele, a normálně tady ti řeknu, že Samson má daleko užší pas třeba než Michal, když se podíváš. No jasně, no. Viď? To je zajímavý, viď? Kde vlastně ruce nahoru, jak se zase ty proporce úplně... Kamo, na toho Kryžanka bychom se měli podívat na příští Evo, ty vole. Měli bychom, no. Ty vole, pak bych to chtěl asi vidět naživo, jak to vypadá. Ten Aša, ten má hrozný lopaty, ty vole, ty bicepsy, to je... Nevím, ten to tak divně pozuje, že Ale ty divně, vole, no, to je... přesně. No. Je to, ty Ty vole... vole, ten Michal má ty nohy tady fakt Prostě, fenomenální. já si nemůžu pomoct, já jsem říkal vždycky, že na černoších a to tak, tak ty svaly vypadají jakoby líp, ale tady za mě vypadají líp na tom Michalovi. Nebo Hele. jestli... Nebo asi on je má jakoby separovanější. Já nevím. Mě by zajímalo, jestli tady má Michal separovanější ty svaly, anebo Samson tím, že jak je jakoby tmavej, že to není tak, ale prostě mně se tady víc líbí jakoby ten Michal, no. Ty vole, já si myslím, že ten Michal je prostě tvrdší, jo. Separovanější ty svaly. No, no. Ten. Ne, ten Mosquera tam neměl celou podle Ne, mě. neměl, no, neměl. To fakt jako to je to hrudník z boku. Tak tady určitě Tohle objemově jako Samson, jako na nohách. je Michalova póza, kámo. Hrudník samozřejmě, bicepsy a ramena se mi líbí víc, teda Michala určitě. Ale prostě mně by se líbilo u Michala tohleto, prostě takhle ta prdel. Jo, tady on na mě má jakoby malou, jakoby, no, v uvozovkách. Ale jakoby tohle to je excelentní, no. Víš, co by mu sušilo? To, co má třeba Chris Bumstead na těch stehnech z boku, to Jo, rozdělení jo, toho jo, jo. hamstringu a toho. Ale Ale je to hroznýho masa, ty vole. Všichni tři, ty vole, to je peklo, ty vole. ochuté Michal z ní vypadá nejlíp, ale tady, na těch Ať ho fotkách. nekritizujem toho muskuléru, nebo jak se to tak, ty boční stehna, jak to má rozsekaný, ty Jo, hamstringy, jo. to je hustý, jako. No, ze zadu, no. Ale zadek jednoznačně nejlíp připravený Michal, nejsuší, Hamstringy nejpřipravenější. Dauda, no. Že co? Hamstringy Dauda, jako Prostě X-ko jo, prostě, no, no. no, no. No tady asi bych to dal Daudovi taky, no. Jo, ale že bych jako řekl úplně, no, tady úplně jako Michal, úplně jako špatnej, jakože Ne, říkáme, že má slabinu kamo. záda, tak ani náhodou, jako, to není zase jako o co, jako, no. Všimneš si jednoho detailu na těch ramenou. Když porovnáš ty tři borce, tak se koukni na ramena. No já čeho jsem si všiml, jakoby, jak ten Samson má vlastně upnutý, dívej se, ten trapez, jak mu to vede až úplně ke krku, a to tady Michal, jakoby, nemá úplně tolik. No a samozřejmě jediný kryžo, tak má úplně ty ramena Ano. nasekaný, na pruhy Jo, prostě. jo, Oni jo, mají jo. vlastně boule, zadní delt, A on má i střední pruhy. delt, boule a přední. A Michal, ano, boule, ale na těch boulích ještě pruhy. To se líbilo hrozně Cutlerovi, když mu Jako jediný. pozoval v nějakém tom gymu a Cutler na něj koukal, tak říkal, že má brutální ramena, ale ještě pruhy. Že to Tak. moc nevidí. To jo, no. Je to tak. No. Těle, stejně je to hustý, viď? Vole, 2 roky dozadu závodil někde tady Je. a teď tady stojí s těma nejlepšíma, je to fakt mazec, co?
Tady asi taky pro Samsona má jako víc hmoty, má taky komplexnější, tady mi přijde, no. Hamstringy, no, ten spodek prostě. Jako podle bodů, co jsem si díval, tak myslím, že jednoznačně teda vyhrál Samson. Jsem myslel, že to bude těsnější teda, nebo bych to viděl za mě těsnější. Michal teda uznal, že jako na Samsona neměl, že to, ale já za mě, jako já bych tak skromný nebyl, jako. Jako jo, souhlasím s tím, že Samson jako vyhrál právem, ale nebylo to o nějaký parník, jako Jo, tak víš co, ten Samson přitáhl všechno, objem, no. dobrou Jo, formu, dobrou prezentaci, všechno, takže ale jako za mě. sleduj ten triceps. To jako je, ty vole. To je strašný. Ty vole, nemám slov, no. To je masakr, vole. Tady se mi líbí úplně Michal, jako nejvíc. Ty stehna, ty jsou úplně rozsekaný. Ty vole, tady se mu to povedlo nejlíp, no, ta forma, co si Jo. budeme. A ještě mi zajímá most muskula. Ty jo, to je málo. Vidím Michala, že pouzuje ten most muskula. A vypadá v něm dobře taky teda. I v tom horním, i v tomhle. Toto je právě póza, podle mě, kterou 90% závodníků nemůže dělat. Prostě, Tak. když nemáš fakt obrovský ruce, ramena, takový široký a to, Tak jsi tak jak ti nejsi. kráb potom. Jo, je úplně blbě to vypadá. Peklo. Už je 212. Tam jenom teda, tak asi ten Open jsme zhodnotili. Jo. Já jenom u té 212 chci tohle to, to teda to mě úplně, to jsem měl úplně z toho. Už jenom 2-3 minuty, čekej. Já jsem blbec. Semifinále video, čekej. Semifinále foto. Ale já to dám tady, čekej, já to dám tady. Jej. To jsou amatéři, no já klikám, děle. Tohle to. Tam jsem to, no netrefil jsem to vlastně. Tam byla natypování první trojka jenom. Tí 212. Ty vole, tam ten Michal Já už jsem byl teda úplně. tam dal prvního, že vyhraje Zagarela. Vyhrál Aškanany, toho jsem měl na druhým. A sleduj toho Aškananyho. Čeho si všimneš? Boule. Boule na prdeli, ty vole, jako svině. Jako přijde ti to normální, tohle to. To To mi je nepřijde nechutný. normálně. To Ty je fakt. vole, ale mě ten Aškenány už se dlouho nelíbí, ten Mě takový taky ne. fakt. To vidíš, jak on je úplně to na sílu. Já ti říkám, že ten borec prostě normálně si dodělává svaly. Mně se nelíbí, fakt se mi míň a míň líbí prostě. Pojí se tady. Co to jako je? Ty pičo, Co to jako je? si děláš prdele. To Za jsem nikdy tohle, neviděl. jako tohle, to teda to mě zklamalo, no. Podle mě jenom mé ruce má i pichlí, já nevím, já, tam je, prostě, já nevím. Ten borec jako Vole. neměl vyhrát za mě. Ty vole, tak ta prdel, tak to je extrém. Ty králu. To oproti tomu Zagarelovi prostě, ten je, to je hezoun prostě oproti ním. Ano, není úplně tak jako tvrdý, tolik hmoty samozřejmě a to, ale prostě tohle to je hezká kulturistika, jako No, jo. Jo, nebo i ten Garcia třetí, jako. to se zase bavíme o nějakých těch kvalitách, jako že jo, No, který má no. ten závodník mít. Jo, ale prostě tohle, jako za mě, já kdybych byl jako rozhodčích, jako já tomu rozumím hovno, jo, ale já bych prostě dal jak Garciu, tak toho Zagarelu bych dal normálně před toho Aškananyho. To za mě tohle, Jo. to prostě, tohle je nejhorší fotka, co jsem viděl za poslední dobu. To je takový Dave Palumbo, 2.0 už podle No, mě. ten tak dopadne, no. Tak to je asi za mě vše, co jsem k tomu chtěl říct. Jo, já taky už nemám co, kamaráde, myslím, že jsme to tak nějak pokecali jsme o tom dobře. Teď bude to Japonsko, no. Díval jsem se, teda tam bude taky jako nabitá startovka, jsem přes 20 men tam je. Takže to taky stojí za to sledovat. No, myslím si, Jo? že to je teďka, no.
Tak. Tak na to hlídneme a pak pokecáme na boomer. A je to. Pokla. OK. Tak jo. Tak finito, čágos. Čus.